Dobrý den, vítejte u dalšího dílu Života na vysoké škole, na Vysoké škole technické a ekonomické. Nejdřív bych vám pověděli o nově otevřeném bakalářském oboru řízení lidských zdrojů. Dále bych vám pověděli o charitativním zápasu našich hokejistů, kteří ho zahráli pro kapku naděje. A v neposlední řadě bychom nechali mluvit naše studenty. Vysoká škola technická a ekonomická v Českých Budějovicích neustále reaguje na to, co na trhu práce chybí. Proto zařazuje nově obor řízení lidských zdrojů. Vzhledem tomu, že lidské zdroje jsou nejcennějším strojem a uvědomují si to organizace v celém světě, tak i v České republice. A uskutečnili jsme řadu analýz, které toto prokázaly, tudíž jsme se rozhodli tento studijní program akreditovat. Není to tradiční personalistika, je to vlastně už taková vyšší koncepce, která vlastně se nazývá řízení lidských zdrojů. Absolvent tohoto oboru nebude pouhý administrátor, ale půjde o specialistu, manažera. Bude velmi široce vybaven, co se týče znalostí, dovedností, schopností. Předpokládáme, že bude mít velmi komplexní znalosti z oblasti personální práce. K tomu ovšem bude mít velmi silný ekonomický základ. Studenti se potkají i s dovednostmi v oblasti nejnovějších technologií. Obor řízení lidských zdrojů je velmi komplexní. Tento obor je, co se týká České republiky, unikátní. Ve světě již tyto obory jsou samozřejmostí. Ovšem v České republice tomu tak zatím nebylo, proto jsme se právě rozhodli tento obor vytvořit. Obor řízení lidských zdrojů se otevře poprvé letos v říjnu. Očekáváme velký zájem od již zaměstnaných pracovníků firem, kteří pracují v personálních útvarech. Budeme nabírat 40 studentů, cirka 40 studentů v denní formě studia. Utkání univerzitní hokejové ligy mezi týmy Vysoké školy technické a ekonomické Black Dogs a HC Univerzita Palackého Olomouc se stalo součástí charitativního projektu ve prospěch nadačního fondu Kapka naděje. Ten podporuje boj s poruchou krvetvorby. Naše první kroky v Pouzar centru vedly do hokejové šatny. Černí psi se pár minut před zápasem koncentrovali jen na hokej. Dobrá nálada ale je základem optimistické atmosféry a ta zase přináší sportovní úspěchy. Trenér zatím uvažoval o tom, jak se v uplynulém období podařilo stabilizovat kádr. Určitě podařilo se to kompletovat, máme na soupise nějakých 25 hráčů. Vlastně dneska nám patří třetí místo tabulky, takže bych řekl, že zatím jsme spokojení. A platí to, že v soutěži sázíte na osvědčenou osu? Máme nějakou osu, která se většinou nemění, ale hodně často, jak nám chodí kluci z druhé ligy, takže musíme to různě měnit a obměňujeme to podle toho, koho máme k dispozici a vždycky to stavíme, aby prostě jsme měli co nejsilnější a nejstabilnější tým. Na zápas dorazili stovky diváků, někteří povzbuzovali přímo nad ledem, jiní dali přednost teplu a pohodě. Všichni ale přispěli nadačnímu fondu, který pomáhá zlepšovat vybavenost českých nemocnic a přispívá ke zlepšení psychické pohody léčených dětí i jejich rodičů. Domácí Black Dogs totiž nastoupili ve speciálních dresech. Hokej, to je nádherná hra a také dokáže pomáhat. Tyhle ty krásné dresy v březnu půjdou do aukce. Společně s fanoušky, kteří mezi sebou vyberou finanční dar, poputuje finanční obnos přímo na konto Kapky naděje. V utkání s Olomoucí padaly krásné góly do obou branek. Jeho Češi se pohybují v univerzitní soutěži okolo třetího místa. Útočník Tomáš Křenek patří k nejlepším. Vlastně skvělá příležitost podpořit něčím dobrým, nějakým výtěžkem z toho hokeje, podpořit dobrou věc. Dobře, v soutěži, jak se vám daří? Třetí místo, s tím jste spokojení? Chtěli bychom to ještě dotáhnout na vyšší pozice, ale zatím jsme s třetím místem spokojení, ale doufáme, že se ještě trošku dotáhneme na ty vyšší příčky. A ještě splníme zpravodajskou povinnost. V utkání padlo celkem 12 gólů. Hráči Black Dogs Vysoké školy technické a ekonomické jich nastříleli 10 a porazili Univerzitu Palackého Olomouc vysoko 10-2. V tomto díle jsme se ptali studentů napříč ročníky a obory, jak se jim na VŠTE studuje. Mně se na škole líbí, hodně chválím přístup učitelů. Líbí se mi, že se snaží probíranou látku vysvětlit, aby studenti pochopili. Líbí se mi, že nějaké předměty jsou teoretické, nějaké logické, kde se počítá, nějaké jsou formou diskuze. Na člověka to je hodně, hodně najednou, že ze střední školy je možná člověk zvyklý na nějaký průběžný test. Tady se to spíš nahrne právě do toho zkouškového období, ale i tak se to dá zvládnout právě díky
dobrému prostředí tady tvoří učitelé s žáky, že třeba když se nepovede test, tak jsou ochotní vypsat náhradní termín konzultačních hodin, tam to s žáky probrat a mají potom další pokus, takže i ta pomoc ze strany učitelů tady je. Jak jsme tady dneska mohli vidět, tak vlastně na VŠT máme zkoušky formou písemnou. Je to víc spravedlivé, protože studenti se na to můžou připravit podle materiálů, které mají k dispozici. V letošním akademickém roce vzniklo také nové centrum. Máme tady pracoviště Support Center, tam vlastně studentům pomáhají studenti z vyšších ročníků, kteří už ty předměty mají za sebou a předají jim zkušenosti a trošku tipy, triky, jak třeba ten daný předmět zvládnou. Výhodou pro studenty je i samotné plánování rozvrhu. Vždycky na konci vlastně semestru předchozího si student navolí vlastně předměty, které chce, a potom si sám zvolí rozvrh, což je dobrý, protože to je hodně variabilní a vlastně se to může poskládat, takže nemusí každý den chodit do školy. Já jsem na druhém semestru a vlastně ty předměty teď už je to hodně praktický, takže jsou to věci, které potom běžně použijete, a brigádně pracuji ve firmě, takže vlastně i tam už můžu uplatit nějaké věci ze školy. Nikola Bartošová studovala střední uměleckou školu v Českém Krumlově a na Vysoké škole technické a ekonomické v Českých Budějovicích si rozšiřuje obzory na oboru konstrukce staveb. Co dalšího děláte na Vysoké škole technické a ekonomické v Českých Budějovicích? Já studuju obor konstrukce staveb. Učení se zvládat dá, je to trochu náročnější, ale i s učením zvládám vlastně pracovat na různých projektech, ke kterým jsem se dostala v podstatě náhodou. Většinou o tom asi studenti ani nevědí, že můžou mít takové příležitosti. Jsem tady jako pomocná vědecká síla, takzvaný POMVěd, a v rámci tady té naší skupinky se zabýváme 3D skenováním a fotogrametrií. Kde všude se dá vaše práce využít? 3D skenování se dá využít v oblasti umění, takže skenujeme sochy, skenujeme lidské postavy, které se pak dají i vytisknout, takže se z toho dělají různý spojitý komponenty. Dá se využít i k nějaký archivaci starých historických budov, pokud dojde k požáru, jako se stalo třeba v Paříži. Díky velkému počtu oborů si na VŠTE vybere opravdu každý. Na závěr ještě jedna aktuální informace. Ples Vysoké školy technické a ekonomické, který byl naplánovaný na 27. března, se odkládá na neurčito. Vedení školy hledá náhradní termín. Lístky ale zůstávají v platnosti. Další informace najdete na facebookové stránce Vysoké školy technické a ekonomické v Českých Budějovicích.